Můžeš se být na YouTubečku, taky to nekáš. Já mi řekl, že jsi smíchu. Ne, počkej. Holky, jděte taky, jeďte dlo. Lehni si na břicho a když to břicho začne chvít, tak to, tak začneš už máš zkusma taky. Třeba vyhoupnout nad vás a vyhrát tu část do zhora. Běž tý strany, mě tam trošku do vody. Ty necvičí, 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 ty necvičí
A tohle taky děláte.